vyvolil si 12 učedníků a říká mi, bojte se farizejských zvyků. Pravda je jediná a ten, kdo ji zná, pravdu láskou oblíbá. Pravda je jediná a ten, kdo ji zná, pravdu láskou oblíbá. Petra, Jakuba, Filipa a Ondřeje, Tomáše, Matouše, Jana, Pana, Vodněje, Jakuba, Alfeova, Jumu, Jakubova, Jiráše, Jaké, Šimona. Jakuba, Alfeova, Jumu, Jakubova, Jiráše, Jaké, Šimona. A spolu nerozlučně zemí procházeli a pro každé
každý den. Takový to...